Dobrý večer, vážení diváci, hlásí se doktor Hazmat a vítejte u dnešních zpráv. Pro začátek jednu zajímavost ze zahraničí. Rakouský voják byl odsouzen do vězení za propagaci nacismu. Nechal si totiž na svá varlata vytetovat hákový kříž. Teď si asi říkáte, co je to za propagaci? Varlata nejsou zrovna veřejný místo, který by nějak se dali vystavovat. No jo, jenže to by si to ten borec nesměl vyfotit a pochlubit se s tím na sociálních sítích. Nechal tak svá háková vajca kolovat a tak se to dostalo i k policii. Tokio Inventura zahajuje volební kampaň. Snaží se lidi nalákat na vajíčka za korun 90 a podobné nesmyslně levné potraviny. Projekt organizuje profesionál a podporuje ho Česká agrární komora. Až na to, že Česká agrární komora se nechala slyšet, že o ničem takovým neví, připadají to celý jako hovadina a nemají s tím vůbec nic společného. Jo, a ten profesionál, co to organizuje, si odseděl několik let za daňový úniky. No, vrána k vráně se dá. Nezbývá nám tedy než počkat, co se z těch tokiových vajec vyklube. Na poslance Ferryho se valí tolik hnoje, že se může s milostnými hrátkami dost možná na hodně dlouhou dobu rozloučit. Po tom všem, co se totiž dostává do médií, by s ním pravděpodobně už žádná nešla. Co? Já bych s ním klidně šla. No jo, jenže vy byste šla s každým. Tak to teda není vůbec žádná pravda. Třeba s váma bych nešla ani za zlatý prase. Vsadím se, že to říkali i Ferrymu. No nic, tak si dáme večer panáka, možná změníte názor. Uvidíme se v pekle. Takhle šup, máme to celý den. No dělej, děvče. No, už byš hodná? To. Up on my old crew, never worried about what I lost. I gave you gold, I gave you caps.